Ahoj, lidé dobří. Máme 5. května, venku slunečno a zase si přečteme něco z minutěnky. Zamyšlení pro dnešní den má název Ke svatosti. Proč máme tak málo na cestě ke svatosti? Poněvadž se domníváme prakticky, že svatost je dílo lidské snahy. Ona však je více dílem Boží milosti. Své modlitby ke svatým začíná pak církev slovy. Bože, ty jsi svatého Jana vyjaneje učinil podivuhodným a neustále modlitbě a pokání. Svatého Jana od kříže učinil vynikajícím milovníkem dokonalého sebezapření a kříže. Svatý František z Assisi říkal, já jsem jen dřevo, na které Bůh namaloval svůj obraz. Milost a milost. Bůh a zase Bůh. To je první činitel svatosti. Tam se nutno obrátit trvale, srdcem pokorným, žíznivým. Neustále vystavovat své nitro Boží práci, zvláště ve chvílích po svatém přijímání, kdy sám svátostný Bůh pracuje přímo svou přítomností na našem posvěcení. Amen.